KG Podcast. Podcast, který odkryje zákoutí katolického gymnázia. Vítejte u historicky prvního dílu našeho KG Podcastu. Mé jméno je Adéla Mutlová a jsem studentkou katolického gymnázia. Postupně si sem budu zvát pedagogy, studenty, ale i absolventy našeho gymnázia. Doufám, že si dnešní díl užijete. Že mě nezbývá nic jiného představit našeho úplně prvního hosta, kterým nemohli být nikdo jiný, než náš spirituál Vojtěch Loup. Dobrý den. Dobrý den. Proč nemohl být nikdo jiný? Tak protože jste speciální pro naši školu samozřejmě. Tak jo. Můžeme začít. Já bych asi chtěla, abyste se v prvních pár vteřinách představil, kdo vlastně je Vojtěch Loup. Aha, to je široký zadání, tyjo. No tak, jako jsem člověk, že jo, kněz, učitel možná trošku, člověk, který má rád hudbu, přírodu, lidi a tak dále. Stačí jo, to? Stačí, má to hezký. A tak asi rovnou taková jednoduchá otázka, proč jsi si vybral být spirituálem? Já jsem si to nevybral. Já jsem sem byl poslán biskupem. Takže já třeba, když jsem se dozvěděl, že mám jít do Třebíče, tak já jsem nevěděl, že tady nějaký gimpl. Mm-hmm. Já jsem byl jako v Brně a akorát mi někdo naznačil, že to nebude jenom o farnosti, tak mě napadla církevní škola, protože jsem sám jako studoval na církevním gimplu. No, takže jsem se takhle dostal jako na gimpl. Takže to je jako většinou, takže biskup jako pošle toho kněze někam. A byl jste rád, že jdete jako k mládeži, ke studentům? Já jsem s tom měl trochu respekt, protože mě tehdy bylo, já nevím, 28, tak nějak. A přišlo mi to, že ten věkový rozdíl je malej, jo, třeba od maturantů nebo tak, že bych čekal jako starší od roku spirituála, ale nakonec mi to jako moc sedlo i v kombinaci s farností. Je to fajn. Myslíte si, že je to víc náročný? Mít to takhle ještě s dětma, než jenom víc třeba někde farnost, někde na vesnici nebo tak? Hele, je to náročný v tom, že tam je nějaký ten systém, že jo, sleduju dva kalendáře, je to prostě takový, jako že některé věci nepočkají, anebo jsou na sobě jako závislí. Jsem asi rád za to, že to dává jakoby zvláštní náboj tomu životu. Jo, v tom smyslu, že kdyby byla ta farnost, tak člověk se jednodušeji uzavře do svého světa. Jo, že prostě si myslím, že ta zpětná vazba jako od vás jako studentů tak je taková velice, velice jako okamžitá. A někdy mi to přijde, že díky tomu člověk trošku víc je jako v obraze. Jo. A i to mě to jako baví asi mnohem víc, než kdyby se setkával s nějakou jako stejnou skupinou lidí jako nebo podobně smýšlející, že mě ta různost názorů celkem jako baví. Mm-hmm. A co vás nejvíc naplňuje ohledně té práce? Na co se nejvíc těšíte, na jakou aktivitu či činnost? A myslíš školu, anebo myslíš farnost? Klidně obojí. Tak z hlediska školy, tak asi fakt jako setkávání se studenty. Mm-hmm. Jo, ať jsou to hodiny vyučovací, ať jsou to nějaké akce, adapťáky jsou super, jo, pak duchovní obnovy jsou taky moc fajn. No a z hlediska té farnosti, jako všechno, co se nějak dotýká prostě života. Jo, že si myslím, že se kněz dostane ke strašně zásadním jako životním momentům. Jo, ať jsou to jako radostné věci, ať jsou to prostě, já nevím, že jo, svatby, křty, doprovázení lidí, jo, v nějakých třeba fakt jako pěkných obdobích života, ale taky těch těžkých, jo, jako je fakt nemoc, umírání a tak. Dobře. A jak potom filtrujete, když k vám třeba někdo přijde na zpověď a řekne vám něco, co opravdu vás zasáhne, nebo je to něco, na čím by normální člověk přemýšlel? Jak to filtrujete, abyste se to nenosili jakoby do svého volného času? To je asi těžko říct, protože jo, pokud se ptáš na zpověď, tak zpověď je taková, že nějak jako nemám právo si to táhnout do svého volného času. Že mě to vlastně nenáleží. Jo? Já někdy říkám, že jsem taková jako trošku sekretářka, která prostě přeposílá maily a ví, co tam je, ale já nemám tu, jako nenesu tu tíži toho. Jo? Když je to z hlediska nějakých problémů, který třeba ty lidi přijdou řešit, tak tam je to trochu možná, že to pak nějak prostupuje i do toho času, kdy oni už jako odejdou. Ale myslím si, že se to člověk tak nějak učí a
možná i v té víře je to takový dobrý, že to můžu jako vložit do té modlitby a nějak se tím úplně netrápím sám. Jo. Dobře. A nastal nějaký zlomový bod? Třeba právě tady na škole, že se něco stalo a vám to jako změnilo pohled na spoustu věcí? Že byste se zamyslel a potom se vám změnil nějaká část vašeho života? Nevím, jestli je úplně jako jeden moment. Jo, že vnímám proměny během těch let. Asi jsem vnímal takovou proměnu, ale to není to, na co se ptáš. Jo. To je asi trošku něco jiného. Když jsem tady byl pár let a nějak jsem vnímal, že už jsem zajel do nějakých kolejí, jo, že ze začátku člověk tak jako je to nový, valí, že jo, a pak když zajedu do těch kolejí, tak jsem si říkal, jestli to nechce nějaký jako nový impulzy. Jo. Protože to je možná i takový pak nebezpečný, že člověk už pak jede to svoje a vlastně se nikam dále jako nerozvíjí. No. Takhle, co je na tom nejtěžší, na té vaší profesi? Co pro vás vyloženě? Jako na povolání kněze je asi nejtěžší pro mě, tyjo. Asi když je toho moc. Jakože někdy je moc těch lidí, někdy je moc těch životních příběhů, anebo toho, s čím ty lidi přichází a já už to pak jako nedávám v tom smyslu, že třeba už jako nechci, už nemám prostě kapacitu a tak jako, že se těm lidem občas vyhýbám nebo tak. Jako to občas jako nastane, jo. Že mně se líbilo, teď jeden kluk měl na sobě tričko, tam bylo napsaný My Social Battery, možná to znáš, a tam, když jsou dva lidi, tak je to zelený, a čím se víc lidí, tak tím se ta baterka vyprazňuje, tak to občas chápu. Jako, tak, protože ono to není jako proti lidem, jo, ani proti tomu, jako proti náplni té práce nebo toho povolání, ale je to v tom, že když je i jako hezkých věcí moc, tak je toho moc, jo, a to občas jako nastává, no. Takže. To je asi různý. To záleží na nastavení, na tom, co člověk prožívá nějak jako osobně. Jo, že si myslím, že pak je tam taky že únava materiálu, jak říkám, v tom smyslu, že asi jinak jsem jako reagoval na spoustu věcí před 10 lety a jinak teď. Jo. Ale ono to tak sebou nese, ten život, to si myslím, že je v pořádku. A měl jste někdy pocit syndromu vyhoření? Nebo že už jste opravdu přemýšlel, že byste šel někam jinam nebo skončil? Hele, že bych skončil sám od sebe, tak to asi ne. To asi ne, nebo mně to přišlo, že to pořád nějaký jako význam má. Jo. Syndrom vyhoření si myslím, že jo. Že jsem to, jako nechci si ho, protože ono se tím někdy žongluje, tak jako moc lacině tím pojmem, jo. Ale myslím si, že už jako bylo hůř. Jako v tom smyslu, že už jsem si říkal, už toho mám jako fakt plný kecky a protože jako pořád máš někdy něco jako říkat, lidi předpokládají, že budeš jako milá nebo tak, jo, a člověk si občas říká, tak jako, že už mi dejte všichni pokoj, jo, tak v tomhle smyslu, ale už je to jako lepší. Myslím si, že před rokem to nebylo úplně, že jsem byl fakt hodně unavený už. Dobře. Jaká výplata kněze? Nemyslím vyloženě specificky u vás třeba, ale obecně, za co dostáváte výplatu a kolik je to průměrně třeba? To záleží na tom, teď abych to řekl dobře, protože ono se to měnilo. To záleží strašně moc na tom, jako kde člověk je, kolik toho jako má, i když si myslím, že to jsou spíš položky, které tam jako doplňují tu výslednou cifru. A jinak a kolik let je jako v té službě. Jo, takže to trochu roste jako takhle nějak tabulkově a pak záleží samozřejmě na tom, jako co člověk dělá. To znamená, jako biskup má asi víc než já nevím, děkan nebo farář nebo tak, jo. Ale nejsou to žádný jako horentní sumy. Chceš číslo, jako jo? No, chtěla bych číslo. Dobře, já se tomu asi úplně nebráním. Teď jsem se nedávno o tom s někým bavil. Když jsem začínal 2012, tak jsem měl mám pocit desítku, ty jo. To bylo ten začáteční úplně a to bylo takový kapesný spíš, jako jo. Že ono tam fakt se jako netočí úplně velký peníze, jo. Ale je to 14 let zpátky taky, jo. A to asi nebylo ani průměrný plat, že? No, oni to pak jako se musel nějakým způsobem srovnat, protože tam je, ono to jde ruku v ruce s minimálním mzdou většinou, jo. A pak tam jsou nějaký ty příplatky za to, když máš nějaký věci navíc, jako že já mám třeba víc farností, nebo jsem ve škole, nebo tak jako něco, nějak se to na tom podepíše.
Myslím si, že před rokem jsem měl, tyjo, já nevím, 21 možná. A teď si myslím, že mám tak 25. To není moc. To myslím, že je víc teda. No, tak není to úplně moc, ale... Zas, takhle, jako živej, neživíš rodinu, asi jsou určitý jakoby výhody v tom smyslu, že se třeba platí nějaký příspěvek jako nějaký symbolický jakoby nájemný, ale je to velice symbolický, to je spíš takový jako nějaký příspěvek, který ani není úplně, kdo ví, jak jako přesně stanovený, jo. Nebo záleží to asi jako diecéze od diecéze, jo. Ale jakože když si to člověk všechno jako srovná, tak jako není to tak, že dřeš bídu. A na druhou stranu si myslím, že by asi ty peníze neměly být jako hlavní motivace. Jo, to toho, určitě. Jo. Mm-hmm. A je to i v jiných, jako v jiných profesích o městě, kde třeba máte tu farnost? Já si nemyslím, že je to o městě, myslím si, že je to o diecézi. Mm-hmm. Jo, že my se bavíme jako o brněnské diecézi a jiný diecézi to můžou mít nastavený zase jako jinak. Jo. Jo. Samozřejmě asi záleží, jestli jsi v malé farnosti, ve velké farnosti, kolik toho máš na starosti a podobně, jo. Ale ty rozdíly nejsou tak velký, jakože, jo, že by to bylo nějak markantní, to se jako říct nedá, no. A jak jsi snášel změnu? Já teda nevím, jestli jsi byl předtím někde ještě? Já jsem byl v Brně. Dva roky jsem byl v Brně a pak jsem šel do Třebíče. A bylo to pro vás těžký přesunout se? Hele, bylo to zajímavý, protože že jo, čím déle seš v nějakém místě, tím víc tam zakořeníš. Já jsem tam byl 2 roky a já jsem počítal s tím, že půjdu pryč, protože ze začátku to tak je. Jo. A stejně se mi neodcházelo úplně lehce, protože to tam jako bylo taky pěkný a člověk tam vnímá prostě ty vztahy v té farnosti a tak, takže to vlastně bylo jako hezký. Na druhou stranu si pamatuju, že když jsem přišel sem, tak tím, jak tady těch věcí byla taky spousta, tak jsem neměl čas nějak jako ohlížet naspátek s nějakou nostalgií nebo tak, jo. A hned se i jako nastupovalo, že jo, do školy a do té farnosti a bylo to tak v pohybu, takže... A myslíte, že věkem to bude horší, ten přesun? Jo. Určitě? Tak já si myslím jednak, že... Takže jo, já ty tady jako dokončuju 10. rok v Třebíči. Což už je poměrně, že si jako zvykneš někde a pak, když to máš opouštět, tak je to něco jiného, než když tam jsi 2 roky, si myslím teda, jo. A pak s věkem si myslím, že člověku se taky jako čím dál méně chce něco měnit, jo. Takže za chvilku budu takový ten zapšklej stařec, prostě, co se zabední na faře a... Myslíte, že to nastane? Ne, asi ne, jestli si to udělám zatím srandu, ale... Není to jako jednoduchý toto, jo, že když je někomu třeba 50 nebo 60 a mám prostě měnit místo a už navazuješ ty vztahy jinak, než když ti bylo, já nevím, 25. A jaké jsou vaše sny a plány do budoucna? Hej, to je dobrá otázka. Já totiž nevím. To je strašný, jo. Já jsem tohle jako zjistil před nějakou dobou, že tam prostě nemám úplně jako konkrétní sny a vždycky jsem si myslel, že je to dobře. Jako nemít ty sny, jako nějak se neupoutávat na nějakou jako představu a pak, že jo, pak je člověk zklamaný, když to nedopadne. Ale myslím si, že vlastně by to asi nějaký sny jako trochu chtělo. Jo, v tom smyslu, jakože nějaký, já nevím, volnočasový věci nebo něco, co člověk tak nějak jako buduje. A neznamená to se na to jako upínat, jo, nebo vyměnit tu hlavní činnost za tady tohle. Ale musím říct, že zatím jako nemám. Jo, že bych budoval nějaký srub, nebo já nevím co, to je jedno, jo, nebo šetřil na plachetnici, nebo já nevím, to jako úplně tady tyhle sny nemám. Mám spíš takový ty dílčí, jakože, já nevím, že jo, mít hezkou dovolenou prostě v létě někdy, já nevím, v horách, nebo něco takového, jo, občas někde někam se jako podívat. Ale takový ty větší sny jako v životě, jako obdivuju lidi, co to mají. Jakože si myslím, že mají nějaký tah na branku a to vnímám, že zatím u mě je rezerva. No. A co děláte rád ve volném čase? Hele, já rád. Ty jo. Tak dřív jsem sportoval, teď už je to takový horší. Teď už je to hodně pasivní, to sportování. A co to bylo za sport? Já jsem chytal ve florbale, hrál jsem závodně stolní tenis. A pak jsem dělal asi takový ty, jako v tom věku těch 13 až 15 let, jsem dělal jako co mi přišlo pod ruku. Takže jsme byli, já nevím, v atletice, fotbal jsme hráli. Nějaký takový jako, jo, ale nejvíc se to soustředilo na ten ping-pong a na ten florbal. Tak to bylo nejvíc. No a kromě toho teda hudba je jako výrazná oblast mého života. To jako mám moc rád. Vlastně já jsem chodil do hudebky na klavír, pak jsem se učil sám na kytaru,
rok jsem se učil na bicí, protože mě zajímalo, jak to funguje. A to bylo super teda, protože jsem na to měl fakt čas tehdy. A umíte na to? No tak něco zahraju. Ale není to jako, že musel bych si to asi znovu nějak jako osvěžit. Mm-hmm. A tam je to asi o tom rytmu hodně a o koordinaci těch pohybů, ale bavilo mě to jako hodně. A měl jsem dobrý učitele, to bylo fajn. Jo. No. Dobře. Takže asi takhle, no. A pak nějaký takový ty věci, jako spíš, co nejsou úplně jako činnosti, že jo. Někdy fakt jako jsou moc hezký setkání s nějakýma lidma a, mm-hmm. a takový nějaký ten čas, kdy člověk jako to nějak zpětně vnímá, že to bylo velice hodnotně strávený. Takže, no. Žádný zahradničení nebo tak? Hej, to ne, to úplně ne. Jako samozřejmě lidi by čekali, že řeknu četbu, že jo? Ale já v tom vnímám to jako... To třeba nečekala, ale jako dává to smysl. Myslím si, že to jako u toho kněze se hodně čeká, jo? A nebo nevím, ale myslím si to, ale jako tam vnímám jako taky rezervy. Tam to je spousta knížek, co mám tak jako naskládaných doma, co chci číst, jo? A úplně to nestíhám, no. A jsou to převážně knihy nějakého biblického směru, nebo je to různé? Jo, jsou to, ale někdy duchovní, mm-hmm. někdy jako týkající se současného dění, mm-hmm. jo, třeba jako i možná politického nebo tak, jo. Akorát tím, jak to je těch informací strašně moc a já se snažím trochu sledovat zprávy, tak pak už je člověk tak zahlcený, že do toho nemá jako leckdy chuť jako jít, jo. A když vedete nějaké kázání, připravujete si ty řeči, nebo improvizujete? Obojí. Obojí. Jako, myslím si, že je blbost se nepřipravit. Jo? Jako, i když už se mi taky stalo, že jsem měl ty věci, tak, ale vždycky je tam asi nějaká myšlenka, kterou chci jako sdělit. Ale zároveň tam potřebuji prostor pro nějakou tu improvizaci, jak říkáš, nebo nějakou takovou jako volnost. Protože mám taky zkušenost, že jsem měl kázání nachystaný úplně jako do puntíku. A byla to strašná nuda. Jako. Mm-hmm. Jo, nevím, jak pro ty lidi, ale jako pro mě. Co tam prostě předneseš a jako co, že já potřebuji to nějak, jako něco během toho prožít, během toho kázání, tak jo, i kdyby to bylo, že zrovna se, mně to přijde, že to není špatně, že se člověk zasekne a chvilku jako hledá slovo, ale důležitý, ať je to nějak jako záživný, takže já tam potřebuji obojí, myslím si, že jako špatně, když by člověk tam začal plácat jen tak jako, jo, i když se to asi taky někdy stalo, a na druhou stranu, kdyby to bylo takový fakt jenom jako strojený, všechno mm-hmm. předem napsaný, tak by mě to asi nebavilo, no. Jak vypadá běžný den kněze? To je hodně různý. To je hodně různý. Ráno je to ve větší či menší míře o modlitbě. Jo? Mm-hmm. Že si myslím, že fakt ty první okamžiky dne by měly nějak jako patřit modlitbě. Ten ideál je, že by člověk jednak my se modlíme takové ty různé žalmy a tak, to prostě breviář se tomu říká. Tak jednak tady tohle jsou nějaký penzum modliteb, co vysloveně máme nějak jako obsáhnout za den. A kromě toho si myslím, že by tam mělo být fakt nějaký jako rozjímání nebo zastavení se nad nějakým úryvkem z Bible, jo, případně nad tím, co se třeba bude číst při mši nebo tak. Jo. No a potom je tam ta činnost, která nastane a která je fakt jako různá. Jo. U mě je to, že jdu třeba do školy, nebo je tam nějaký setkání s lidma, jsou tam někdy přípravy, já nevím, na křest, na svatbu, na různé takové věci, že jo. Někdy je to o tom, já nevím, jít navštívit nemocný, nebo do nemocnice občas si tě zavolají, jo. Někdy je to o tom řešit ty věci na faře z hlediska, já nevím, toho třeba správy toho majetku, jo, jako starost o kostel a tak podobně. No. Jo. Samozřejmě je tam, jako lidi vidí toho kněze asi hlavně při mši, jo, že to je takový to jako hlavní a možná si řeknou, co jako ty to dělá v mezičase, že jo. Jo, ale je to asi fakt jako různý. Jo, to znamená, někdy fakt jako vlastně přemýšlím, kdy ta práce, ona není úplně ohraničená v tom smyslu, že bys řekla, tak jsem tam, já nevím, že jo, od 8 do 4 nebo takhle, ale je to prostě tak jako různě rozjetý. Pro mě asi je hodně určující fakt ty dvě roviny, co se prostupují, ta škola a ta farnost. Mm. Jo, takže tam je takový to možná přebíhání mezi těmi světy. Není. Jsou jako nějaké položky, které jsou tam stabilní, mm-hmm. jo? A pak jsou prostě položky, které jsou proměnlivé podle toho. A může být, že prostě třeba jako nikdo zrovna úplně něco nepotřebuje, tak děláš věci, které stejně musíš dělat jako administrativu, agendu a tak, že jo. Možná jak ve škole, že vy třeba toho učitele nebo ředitele vidíte třeba v hodině, no. Jo, ale úplně co se děje jako zatím a co je tam jako třeba, jo, ta administrativní rovina té práce, tak mm-hmm. tam úplně člověk hned neví, no. Takový ledovec. Krásný příklad. Kde jsi to slyšela? Nevím,
Nebo jste součástí takového toho školního poradenství tady. Víte, co myslím? Jo. ještě si vzpomínám. Šel jste do toho dobrovolně, nebo to byl váš nápad, nebo potřeboval jste něco nového, nebo jaký byl záměr? Jo. A co vás na tom baví, nebo co vás k tomu vedlo? Takhle, to školský poradenský pracoviště, to je jako povinná složka v rámci školy. To znamená, to muselo být zřízené, protože prostě jo, to je otázka nějakého jako předpisu. Takže když to bylo zřízené, tak se přemýšlelo, kdo tam jako všechno má být a nějakým způsobem vyznělo, že když je to církevní škola, takže by tam ten spirituál nebo školní kaplan, že by tam měl prostě nějak figurovat. Jo. Já, že bych se do toho úplně jako hnal sám, že řeknu, prosím vás, jo, pocítím nějakou jako prázdnotu, založte mi nějaký spolek, tak to vůbec jako nebylo. Bylo to spíš fakt o tom, že asi přišla nějaká taková, nějaký takový jako požadavek nebo nápad a asi to dává smysl, aby tam ten spirituál nějak jako byl, s tím, že je to v rovině nabídky, že jo? Protože v rámci toho vlastně těch lidí je tam několik a záleží konkrétně na těch studentech třeba, jako, jestli potřebují mluvit s tím nebo s oním člověkem. Chodí k vám hodně lidí? Já si myslím, že teď je to takový, tak teď nám vzali místnost, takže jak se to opravuje, takže teď jako skoro nikdo, ale ne, občas ano, není to kdo ví jak jako přehnaný, myslím si, že to není úplně moc lidí. Já myslím si, že ti ostatní členové jsou vytížení víc. U mě je to spíš asi otázka toho, když vysloveně si mě ty lidi vyberou, že chtějí prostě přijít za mnou, ale jinak si myslím, že když primárně řeší nějaký jako třeba záležitosti, já nevím, psychického rázu nebo nějaké nepohody nebo tak si myslím, že prvně jdou jako tou civilnější cestou. Jo, takže asi jako záleží, no. Jo, není to úplně, jako není to tak, že bych měl plný diář jako v rámci školy. Jo, tam je to spíš v rovině té nabídky, nějaký ten čas, ty necelý 2 hodiny ve středu odpoledne, jo, ale ono taky ne každému to třeba sedne. A nebo pak jsou lidi, kteří si tu cestu najdou přes tu farnost. Je něco, co vás překvapilo, když jsem měl nějaký takovýhle sezení? Že jste byl zaskočený, že to někdo řeší třeba v našem věku, nebo? No takhle, zaskočený. Mě asi ne. Asi mi nepřijde jako zaskočený. Já teď trochu přemýšlím, protože že jo, tak z toho jako z těch setkání se ty věci jako nevynáší. No, jo, to znamená, jo, zvlášť když dělám ten rozhovor tady na škole, tak asi jako nebudu z toho nic vynášet, jo, ale obecně viděno. Mě spíš jako překvapuje, ale to je pozitivní, jako když mladý člověk přijde a fakt jako přijde s nějakou jako otevřeností, fakt jako s tím, že ten svůj život nějak jako chce řešit, jo, a že mu na tom třeba záleží, a nebo že třeba je jako schopen nahlídnout nějakou možnost změny. No, ale to je tak jako hodně obecně. Takže jste nebyl zaskočený nějak tématem? Asi ne, spíš bych to jako dodal k tomu, jak se mě ptala, jak ta kombinace farnosti a školy, že mi přijde, že kdybych byl jenom ve farnosti, tak možná nemám takový náhled třeba na tu generaci gymnaziálních studentů, jako co třeba můžou řešit, jak na ně třeba dopadala pandemie a podobně, že by to šlo trochu mimo mě. Jo. Tak v tomhle nevím, jestli to nazvat jako překvapením, spíš je to nějaká taková jako problematika, které si člověk všímá. Dobře, děkuji. A já bych se chtěla zeptat, jak byste chtěl, aby se vás lidi pamatovali? To je dobře připravená otázka. Jak bych chtěl, aby si mě lidi pamatovali? Já bych chtěl, aby si mě pamatovali jako pravdivýho člověka. Jo, to znamená opak nějaké falše, nebo tak. A taková jako asi pohozená rukavice pro mě osobně, tak je jako trošku tam přidat víc laskavosti třeba někdy. Jo, to si myslím, že asi v tom jako se mám kam posouvat, protože někdy, když tu pravdu řekneš moc jako přímo, tak to nemusí být úplně jako příjemný, jo. Ale pravdivý člověk ve smyslu toho, jakože aby to nebylo jako káže vodu, pije víno. Jo. Tohle bych asi jako doufám, že to snad nezbuzuju a asi takhle bych to viděl. No. Ještě jsem se chtěla zeptat, čem se lišíte od ostatních knězů? Když si představíte klasickou strukturu, nebo když někdo vysloví kněz, tak spousta lidí si představí nějakého staršího pána, který není úplně zábavný a tak dále. Tak v čem vy se lišíte od ostatních? To se těžko řekne, protože záleží na představě těch lidí právě, jo, jak to vidí. Jakože když je ta představa staršího pána, tak do toho se asi časem dostanu, že s ním jako není zábava, tak to asi strašně moc záleží, protože já znám jako spoustu velice zábavných kněží. Jo.
takže asi záleží, s čím se ty lidi jako potkali, nebo jaká je ta obecná představa. Ale jako vnímám, že ta společnost úplně jako si není jistá, co třeba před tím knězem jako může a nemůže, anebo jestli ten člověk je schopen pochopit jako současný svět a člověka a tak, jo. Takže to se snažím asi trošku jako bourat, někdy třeba na adaptačních kurzech jako. Všimla jsem se. Kde mě tam jako baví trošku jako s těma dětskama blbnout, aby... A to není jako, aby prvoplánovitě viděli, že ten kněz je normální člověk, ale mě to prostě baví, nehledě na to, že to je jako takový poslední záchvěv prázdnin, ty adaptáky. Takže já si to tam jako jezdím fakt jako užít a zároveň ty noví lidi zase já v tom fakt vidím jako obrovský potenciál. A já jsem se ještě chtěla zeptat, protože často v práci chodí kolegové třeba na pivo, tak jestli to takhle funguje i u knězů? Jako jestli chodí na pivo? No, že byste zavolala svému kolegovi a řekl jste, dneska mám volný večer. Mhm, ale my správně nesmíme pivo ani jako zahlédnout. Jo, aha. Ne, tak dělám si srandu. Jasný, že chodíme na pivo, no. Jasný, jo. No. Nebo tak normálně prostě, že jo, tak asi tak normálně jako žijeme. Mně přijde, že to není jako, že ten kněz je nějaká je úplně takový zvláštní, jako zvláštní kreatura, která se tady pohybuje jako v civilním světě a má ti lidi biblí po hlavě, jako jo. Takže osobně si myslím, že jako normálně, no. Mm-hmm. Jenom je to někdy takový zvláštní, to není, co si jako ten personál myslí občas, když třeba jsme měli setkání jako nějaký, nevím, ročníku třeba, jo, spolužáci. Mm-hmm. No a šli jsme na pivo a teď tam sedne jako 12 borců kolem stolu, jo, všichni jsou tak jako, většinou to je tak jako divný, to děláme asi blbě, ale my se oblíkáme tak jako do tmava, mně přijde, jako kněží. Mm-hmm. Často je to takový, jako že úplně nepřijdeme, jako v červené mikině, jo. No a tak si říkám, jako co si tak jako pomyslí, protože si myslím, že ten personál taky musí odhadovat, co to tam má za lidi, jako, jo? Tak nevím, jestli nás jako uhodnou nebo neuhodnou, no. No, ale jasný, normálně, je. To si myslím, že je jako velice zdravý, když je to v rozumné míře. Mm-hmm. Co berete za svoje poslání? Úplně jako rychlá, okamžitá odpověď, jo. Snažit se přivádět lidi k Bohu, což je zároveň strašně troufalá odpověď, protože si myslím, že to není něco, co se děje na počkání, ale spíš tomu jako vytvářet podmínky, anebo nějak ukazovat svým životem, že to asi dává smysl a že to může být vlastně velkým přínosem. Mm-hmm. Máte své nějaké životní moto, kterým se tak jako řídíte, podle kterého se tak snažíte motivovat třeba? Tyjo, to ani nevím, to je dobrý. Co vytvoříte? No, životní moto. Jako... Já úplně nevím, tyjo, jaký mám životní moto. Jako asi jsem si to nikdy nedával takhle do slov. Mm-hmm. Že bych vysloveně měl nějaký životní moto, který vždycky říkám. Tyjo, teď možná mě někdo jako pak dodá nějaký jako věty, které běžně říkám a celou dobu si to lidi mysleli, že to bude životní moto. Já vím o větě, která mě vůbec k tomu knižství dostala. Jo? Mm-hmm. To jo, ale to není asi životní moto, to je spíš taková... No, taková jako věta, která mě ale hodně pomohla, a to byla taková věta jako z jednoho žalmu, která mluvila o nějaké odevzdanosti a o nějaký fakt jako důvěře v to, že jako Pán Bůh si ty věci v životě vede, a mě to strašně osvobodilo od zbytečného strachu, jo, že to musím vyřešit vždycky já, že někdy se ty věci jako skládají taky sami a mnohokrát se mi to teda potvrdilo. Jo. Mm-hmm. No, ale to není úplně životní moto asi. Sorry. Ne, dobrý, já jako jste řekl hodně. A když jsme u toho studentského podcastu, jaký vy jste byl student? Ale vzorný. Jo? Já jsem byl vždycky takový úplně... Já bych neřekla. Ne? A co bys řekla? Já jsem myslel, že jste jako dělal lumpárny celkem. Jo, dělal. Dobře řečeno. Dělal, no. My jsme byli taková hodně jako vyhlášená třída. My jsme dělali jako spoustu skvělých věcí podle nás, podle učitelů už tolik ne. Jo, a bavilo nás to. Jak jsem říkal, jsem byl na 8letém gymplu a to je dlouhá doba. Jo, takže tam jako ze začátku je to takový to možná ještě trochu dětský, že jo, pak já nevím, ten sport různý a tak. A pak se to tak různě jako rozdrobí do nějaký skupinek, pak se to dává jako dohromady, ale jako no, dělali jsme různý blbiny, jako dobrý blbiny si myslím. Některý ani nemůžu říkat, protože vy byste to pak dělali tady a to ne, přijďte si na to sami jako. Dobře, a o nějakou se podělíte? Aspoň o jednu, nějakou kulturovatelnou. Tak buď jsme měli takový ty sportovní věci, že jsme pořádali jako různý turnaje, jo, třeba baseball ve třídě jsme hráli.
Jakože kružítko byla baseballka a oni tam dovezli takový nový nábytek a ty nohy od těch stolů a od těch židlí byly obaleny takovýma, jako takovou drátěnou jako ochranou nebo tak, že jo. A když to smotal, tak to měla takovou drátěnku, jak by na nádobí a ono to vlastně velice dobře drželo tvar, tak to byly naše jako míčky baseballový a měli jsme mety mezi lavicema a to byly dobrý, jako, to byly dobrý hry. Takže to byly ty sportovní věci a pak různě jako blbiny ve třídě, vydávali jsme časopis nějaký třídní, jo, měli jsme takový jako různý, to není na škodu, no, záleží, co tam je. Ne, my jsme se tak jako různě to, fakt jsme blbili jako dost, ale skvělá věc, ale to mi musí slíbit, že to nebudete dělat. No, jako slíbit. Tak je spolužák, co seděl vedle mě, tak vymyslel jednou apríl, takový fórek, že jako zamíchá celou školu. Takže ti učitelé vlastně, jinak přestávka byla strašně zajímavá, protože se všichni stěhovali a měli přesně daný, do které třídy mají jít. Takže ten učitel, když přišel, tak měl vzorek ze všech tříd v té třídě. Prostě, jo, když tady máš třeba 12 tříd, tak prostě z těch 12 tříd by tam byly vždycky nějaký dvojice, trojice, jo. Takže ten učitel vlastně, někdo jako učil to, co učit chtěl a prostě na to nehleděl, někdo prostě odešel, někdo to vzdál, někdo se tomu zasmál a s těma dětskama kecal. Ale to bylo takový jako fakt dobrý. A ten spolužák říkal, že příští rok to udělá ještě s nějakou jinou školou, že by to zkusil namíchat. A to už teda nezrealizoval, protože to už asi bylo moc. No. Dobře. Ne, ale jo, tak to takže jsou takové veselé věci. Takže jo, měl, no. Jo, to nějaká myslím, výstavní kousek? No, tak výstavní byly to, co jsem si psal sám, protože občas, jako ti učitelé, jo, oni učitelé občas to nechtěli jako... nechtěli psát, anebo byli takový celkem jako vtipný, že ti dali ten, my jsme měli takový zvláštní sešit na poznámky, jo, jako v té třídnici, to bylo už papírově všechno. Kolik jste jich vystřídal za těch 8 let? Těch sešitů? No. To se vždycky každý rok zakládal novej. Dobře. To se nedá takhle jako. Ale bylo to, no, tak když jsem si měl napsat poznámku sám, tak jsem si dal záležet. Jakože mě bavila celkem čeština a sloh, tak já jsem si napsal poznámku, aby to jako bylo na několik řádků a aby to bylo takový, jakože já jsem v tom vlastně nevinně. Ale že se to jako stalo a že to politování hodná událost, kterou věřím, že ten pedagog vyhodnotí způsobem co možná nejmírnějším a tak. No. Dobře. Je něco, co byste chtěl sdělit nějak do éteru, co byste chtěl předat? Ty brďo, jsi mě tady úplně vyšťavila, co bych chtěl předat do éteru, já nevím, mějte se rádi, nebo něco takového, ne, to je fajn. Je to fajn, může to být. Ještě něco? To asi stačí, ne? No určitě. Mějte se rádi a hezký prázdniny, asi ne, budu to poslouchat před prázdninama nebo po prázdninách? No snad, když to vyjde. Jo, tak každopádně žijte to, co žijete a žijte to, co nejlíp, no. Dobře. Tak, nebo žijme, tak... protože já to se taky učím, že jo, pořád. Dobře. Tak já děkuju, že jste přišel. Já taky moc děkuju.